MS1 Event už běží 2 dny. 4 stage už je hotový. PGčko. Tam tady dalo... kontejnery. A víte, jak je velká šance, že vypadla kamufláž? Ano, 1%. Neuvěřitelný. Nic, no. Tak jdeme otevřít pár krabiček. Ty vole. Já jsem lakery jak... No ty vole. OK. Dobře. Jako, kamufláž 1996 není nic zajímavého, ale přesto, ty vole. Radši bych dostal tank. Ale OK, dobře, to jsem vůbec nečekal. Prostě vždycky dostanete to, co každý chce. Vám to je jedno, a to dostanete, ty ostatní ne. A když něco chcete, tak to dostanete, chápete to, to je úplně normální jev, zákon schválnosti. Tak si dám ještě screenshot a pokračujeme dál. Vyzvednout ty ústa. Model Leicht traktoru. Další Leicht traktor. Model MS1, takový už jeden mám. A zase Leicht traktor. Další Leicht traktor, ty vole. A T1 Cunningham. T1 Cunningham. T1 Cunningham. Leicht traktor. To je sedíčka. OK. No tak toto už z eventu Galactic Riches nepotřebuju. Protože už mám tu kamufláž. První krabičce, to není možný. Hustý. Ještě 19, to je škoda. OK. Ty vole, ještě 2 potřebuju, tak to mě... Na co mi to vůbec je? Já si to potřebuju. Můžu to nějak zjistit? Aha, sběratelský předmět. Zkombinujte 3 vyřazené předměty, abyste dostali jeden epický předmět. Nebo vyměňte za 65 volných zkušeností. Ale já jsem to, že bych to dříve směnil? Já vím, že jsem to dříve dostal. Od někud. Úplně stejně jako tady ten posilač štěstí. A už vůbec nevím, kde to bylo a kde to bylo. Tak jo, no. Já se tady koupím, já mám dost goldů, i když jsem free to play player, jako to myslím vážně, jsem jenom free to play, tak... To jsou ty bedničky. Nic se nedostali. Je to v pohodě, nic se neděje.